Čusto lidi, vítám vás u dalšího videa na kanále Frajer. Tentokrát je po delší době, řekněme 3 týdny, taková menší pauzička, taková menší dovolená. Chci se samozřejmě předem omluvit, ale neplánoval jsem to upřímně a musím říct, že se stydím za to, že jsem to tak opovrhnul. Každopádně myslím si, že jsme tak úplně nezaostáli, protože vy jste vydrželi a dokonce máme dalšího nového odběratele, za což opravdu moc děkuji. Akorát, co byste si mohli pro příště tak trošku jakože odpustit, tak je takový ten komentář ve stylu spousta písmenek, ale žádný význam. Ale to řekněme, že tím se úplně zaobývat tady v tomhle videu nebudeme. My se budeme zaobývat revolucí. Ano, to je to slovo, revoluce. Říkáte si, co to vlastně je, frajer? Revoluce, co to může prostě být? No, je to prostě úplně jednoduché. Řekněme, že chci revoluci, chci změnu a ta nastala právě dnes. 29.6.2020. Chtěl jsem to udělat tak, že prostě 1. července vydám a prostě první video, ale řekl jsem si, že vás na to ještě dříve upozorním, takže další video, ano, přesně tak, bude 1. července. A bude se to týkat vlastně normální klasické tvorby, na kterou jste byli zvyklí, a ten projekt, který jsem zmiňoval na Instagramu, který mimochodem nezapomeň sledovat, protože tam se právě dozvíš o novinkách na tomhle kanále, tak je to, že bych se chtěl zpětně znova věnovat hudbě na tomhle kanále, ale to záleží čistě na vás, jestli byste prostě chtěli Bass Boosted verze. Samozřejmě můžu vás potěšit, mám oficiální potvrzení od Fettyho Pillowa a bojím se na vyslovit TVTwix, že můžu používat jejich písničky ve videích, takže neptejte se mě, jak jsem toho docílil, ale bylo to relativně jednoduché, že o domluvě, vážení, jen o domluvě. Nicméně, já po vás teďka chci jednu věc, abyste mi dolů do komentářů hlasovali, zda chcete, či nechcete písničky a jestli si myslíte, jestli to je správný krok pro tenhle kanál, protože by to samozřejmě přidalo naše další playlisty. Ale tím se tady teďka zaobírat vůbec nebudeme. My se teďka můžeme vrhnout na moji stránku YouTube channelu, kde můžete vidět, že prostě poslední video, kde jsem se samozřejmě věnoval tomu samotnému odhalení, na které vy jste všichni úplně netrpěliví, ale samozřejmě máme ještě dost času. Ale co se týče těch samotných playlistů, kterým se vlastně věnuju, tak se věnuju frajerovým příběhům, což jsou ty klasiky, takové ty, jako je Room Tour, nějaké vlogy a podobně. Pak tady máme frajerové reakce, kde prostě reaguju na různé věci z internetu. Pak tady máme samozřejmě Fradit, což je vlastně z Redditu reakce na různé téma. Můžete si sami taktéž v komentářích zvolit, jaké další téma byste uvítali. No a konečně Sranda musí být, kde občas přidám nějakou tu legrácku, nějakou tu parodii, že jo, nejlepší parodie, která zatím je, a myslím si, že spousta mých kamarádů a známých to chválila, tak byla právě ta maturita v roce 2020, taky tak potom i vypadala, že jo. Nicméně chci se vás zeptat ještě krom hudby na jednu změnu, zdali byste uvítali černobílou webku. Teďka aktuálně můžete vidět můj obraz v barevném režimu, který vlastně běžel doteď, a takhle teďka na moment můžete vidět, jak běží ten černobílý režim. A teď je čistě na vás, jestli více uvítáte ten černobílý, že to více sekne, anebo naopak prostě nechat ten barevný, prostě nechat se inspirovat tou barevností, protože přeci jenom zelená pro můj kanál je celkem typická a nevím, jak to udělat, abych prostě měl pozadí třeba černobílé a židle se mnou byla barevná. Vůbec nevím, jak to mám udělat, snažil jsem se to nějak i s green screenem trošičku prohodit, jako jde to, ale není to úplně 100%, takže tady jste mohli vidět prostě dvakrát, tak si losněte a můžete mi do komentářů napsat, jestli byste nechali prostě tu barevnou, jak je, anebo naopak tady tuhle tu černobílou, kterou mimochodem také používám i na smutné momenty, takže potom fakt nevím, na jaké smutné momenty, jakou barvu tam teda zvolím potom, jo, ale říkám, nechám to čistě na vás. Takže jo lidi, já bych tohle video nějak moc nezdržoval, protože abych pravdu řekl, tak s tou maskou to byl skvělý nápad, já ji chci teďka aktualizovat, jo, protože tady pod touhle maskou se strašně blbě dýchá, zvlášť když jsou vedra, ale dneska to celkem jde, dneska je chladno, takže pod tou maskou dokážu vydržet i déle, ale říkám, teď se mi fakt nechtělo točit z toho důvodu, že bylo horko a pod tou maskou se to prostě nedalo. Navíc, jo, to vám tady můžu ukázat, že fakt nekecám, momentík, jenom si ho skočím.
Ale to všichni poznáte, Já teďka natáčím na 6S, by the way, takže proto ten obraz je takový pěkný. Jinak tohle je teda moje webkamera, nebo byla, která prostě se rozhodla, že nebude pracovat. Já vůbec nevím, co se stalo s tou webkou, fakt netuším, ale prostě rozhodla se, že přestane pracovat a já nechápu, z jakého důvodu prostě najednou obraz se sekal, tak maximálně 5 FPS, prostě nedalo se to. A vzhledem k tomu, že telefon natáčí lépe videa, to víme všichni, tak můžete vidět, že mám fakt zatáhnuté žaluzie, jo, a prostě je to jako kdybych měl proti sobě lampu, jo. To, co vidíte možná v odraze, ty černoty, je buď to monitor, nebo samotné žaluzky, když se, teďka jsou to žaluzie tady u pusy, no a teďka by to měl být někde v tomhle úhlu monitor, jo. Takže to je akorát všechno, jinak fakt tady nemám žádné světlo v pokoji a bere to mnohem líp než tahle webka. Tuhle webku jsem musel mít nacvícenou, takže mi tady do držky svítila většinou lampa a nebylo to příjemné na oči. Ale to jsem teď odpočil. Jenom ať víte, to byl taky z jedného důvodu, proč jsem netočil a prostě jako fakt nevím, prostě co a jak. Jinak 21. jsem oslavil 20. narozeniny, takže jsem si tak trošičku přilepšil a řekl jsem si, že OK. Zařídím si do firmy, jo. A nakonec mi to teda chlaplo ta práce, už měsíc chodím teda do práce, by the way. A to znamená, že pokud by všechno klapalo, jak by mělo, tak nějak 9. nebo 10. prosince bych měl objednávat můj nový PC setup, ještě se domlouvám s technikama na menších detailech, abych měl fakt dobrý počítač za dobrou cenu, poměr cena výkon, že jo. A nějak by to mělo vycházet, že 11. nebo 12. nejpozději 13. by mělo být video, tedy unboxing na můj nový PC. A od té chvíle, kdy vyjde můj nový počítač, by měly vycházet i videa docela dost pravidelně. A pak by to mělo být už enununo. Jinak, co se týče těchto videí, tak mám v plánu je všechny dorovnat. To znamená, že Frajerovy reakce a Freddit mají aktuálně stav 8. Frajerovy příběhy mají 7, takže tam by to chtělo dotočit, no a pak musím dotočit, asi srandu musí být, aby tam bylo 8, no a pak z každé sekce vyjde vždycky jedno video, aby v každé sekci bylo stejně, to znamená, že písničky na tom budou též tak. Ale ještě uvidím, jak to bude, jestli to vůbec bude mít takhle smysl, nebo že by sranda musí být nějak co nejmenší a hudba by se pak dorovnala s ostatníma, možná, že by té hudby bylo potom více, záleží fakt jenom na vás, co by se vám líbilo, jestli by se to uvítali, jo, já to schválně nechám takhle na vás, jo. Protože já se můžu třeba takhle rozhodnout, vám se to líbit nebude, jo, a nemá smysl točit něco, co se vám nelíbí, že jo. To vy si vybíráte vlastně ten obsah a já ho pak zkouším nějak realizovat. Jinak děkuji moc za 47 odběratelů, jak už jsem řekl, je to opravdu super, že prostě se to nevzdali a nechali jste ten odběr, jo. Jinak vy, co jste ho třeba dali a nepociťujete, že byste ho tam měli, tak je to nejspíš z toho důvodu, že YouTube se prostě rozhodl vám ten odběr odebrat. Nevím, jestli to nějak filtruje podle určité sledovanosti, což u mě by teďka asi hodně mělo klesnout, jo, logicky. Ale když tak zkontrolujte a můžete ho aj nahodit. Jinak po tohle videu můžete dát aj like, pokud se vám líbí. Tady tohle video nebude obsahovat moc editu, jo, protože je to fakt jenom informativní revoluční video, kde vás chci upozornit, že jsem neumřel, žiju prostě, jsem živý člověk a chci se do toho vrhnout trošičku hlouběji a samozřejmě s citem, to znamená, že i ty editace by se měly postupem času vylepšovat, měl bych dávat více efektů do videí, jo. Tady na tomhle počítači si to ještě moc dovolit nemůžu, protože fakt jako co si budem jede z posledního. Můj noťas, který leží tam jako, tak ten mi teďka vypověděl asi úplně, spíš budu rád, když ho zapnu aspoň na prohlížení fotek či filmu, už fakt jako ne. Jinak pokud se ptáte, tak ano, začal jsem hrát i Valorant, to znamená, že bychom měli mít tady i menší let's play, buď to na streamech, nebo na mé klasické epizody Valorantu, kde bychom měli hrát s přáteli, případně bez přátel, to ještě uvidíme, musím se s nima domluvit, zda by chtěli být součástí videa. No a můj celkový názor na Valorant je takový, že já osobně si tu hru nemůžu ještě moc užít, protože třeba kompet, dejme tomu, trvá těch plus minus 35 minut, a mě to během 35 minut 20krát ta hra spadne, napíše mi to connection error a prostě jak si chcete tu hru užít, když místo hraní se pomalu furt přihlašujete, jo, je to prostě nevím. Zjistil jsem nakonec, že to je právě z té technické stránky, že bude dobré, když si koupím nový počítač a Riot Games, ta společnost, které jsem vlastně napsal na podporu, tak mi to i potvrdila, že možná, že mi to i samotný stroj dělá
ale ať jim pošlu ještě config, jo, různé CMDčka a podobně. Já jsem jim to poslal, oni to oskenovali a řekli, že tam prostě nic není, že všechno mám tak, jak ostatní hráči, kterým to jede plynule. Takže je dost možné, že to je právě mým PC strojem. Takže už to je taky důvod, proč si chci koupit nový počítač, abych prostě rozjel už ty novější hry, abych si to zahrál s přáteli. Ne teda, že bych byl herní maniak, to ne, ale mám rád, když kamarádi napíšou, hej kamo, nemáš chvilku čas, abych si třeba zahrál, jo. Tady mám ještě další dva kluky, nemáme do šperice nikoho, jo, pojď. OK, zapnu to, jinak kdyby kamarádi nehrali, tak já nehraju už vůbec, jo, to vám říkám jenom předem. Ale to jsme odbočili k Valorantu, chtěli jste vidět jenom můj názor, ta hra je fakt pěkná, líbí se mi všechno, akorát prostě si ji nemůžu užít naplno, protože mi furt padá, jo. Takže, rekapitulace. Jdou do komentářů napsat, zdali byste uvítali písničky na tomhle kanále a zdali byste uvítali i černobílý filtr na webce. A možná tak like, odběr, nějaký ten hezký komentík, když tak ještě můžete k tomu přidat, co byste ještě vylepšili na tomhle kanále. A já si myslím, že by to pro tohle video mohlo být aktuálně vše. Takže jo lidi, já děkuji za sledování tohle videa a budu se na vás těšit 1. července u dalšího videjka. Zatím se opatrujte a čus.